my si představíme první oslavu na 100 dnech za 4 roční 2000. Ta jedničce, tady Gabriela Dosudilová, Dostilo, na dvojce Marie Sexová, Kometa, na trojce Simona Kordová, Slávě Toze, na čtyřce Anna Silářová, Bohuslavy Praha, na pětce Světlana Vavlíková, Žatec, na šestce Alena Vrchvičková, Zlín, na sedmičce Adela Hiblerová, Zbojno, a na osmičce Anita Kutá, Hrvě Kolino. Závod Astor Petr Znak, Žákyně ročí 2001, nejvyšší oslava, velmi dobrý závod, opticky se zdá, že na čele jsou dráhy 4 a 5, za 1164, druhá Kateřina Matošková. Prosím ho, jde! Dobrýte počkal. Ano, Kateřina Matošková 1194 a Lisa Piškulová 1.